13. října 2017. Máme 18 hodin 14 minut. Za minutku startuju tady od jezírka. A jak se můžete podívat, nikde nikdo, jsem tady sám. A to je důvod mít výmluvu, proč nemůžu to zvládnout, protože prostě sám na to nemám. Ale já nehledám důvody, já hledám způsoby, jak to zvládnout. Takže za okamžik vyrážím a třeba se ozvu během cesty v jednotlivých kilometrech nebo v půlce, uvidím, jak to budu zvládat. Každopádně na mém Facebooku máte odkaz, jaký jsou cíle, dal jsem si 4. Za prvé zvládnout to do konce, zvládnout to pod hodinu, zvládnout to pod čas, který bude lepší než loňský nejhorší čas v kategorii mužů, a za čtvrté zvládnout to tak, abych se nezadýchal, nespotil, prostě byl v pohodě. Tak se mějte a ozvu se. Tak 1,15 km za mnou také zůstávají Čechovy sady a momentálně přecházím po mostě přes ulici, kudy jezdí tramvaje, zrovna nám žádná nejede, z jednoho parku do druhého a za okamžik vstoupím do, jestli se nepletu, Čechových sadů. Průměrná rychlost 5,6, takže pod hodinu si myslím, že to zvládnám v pohodě, takže uvidíme na druhém kilometru. Takže 2 kilometry za mnou, čas 21 minut, takže nic moc, ale pořád je tady šance, že se podaří to dostat pod tu hodinu. Pořád je to taková jenom rychlejší chůze, co se týče běhu, no většinou je to tak úsek 50-100 metrů a pro mě teď prioritou spíš dojít do cíle, zvládnout to pod tu hodinu, nějak se extra nezadýchat. No a ten čas pod 47-45, to už teď vidím, že je absolutně nereálný. Protože kdybych byl zdravý, tak možná jo, ale v tomhle stavu ani náhodou. Takže já budu rád, když to bude pod ty 2 hodiny. Kecám pod hodinu. Tak, jsem zpátky v Smetanových sadech. Ty vzadu za tím mostem a za silnici, to jsou Čechovy. Jestli se nepletu, aktuálně 2,67 km. Čas 28 minut. Takže myslím si, že je docela reálné pod tu hodinu to v pohodě dát. Těch 47 minut určitě ne. To si nemyslím a hlavně já se o to ani pokoušet nebudu, protože jsem nachcípanej, takže pro mě je prioritou nějak se extrémně nezadýchat, nespotit, být v pohodě, zvládnout to až do cíle a zvládnout to pod tu hodinu, ideálně tak s průměrem 5,5 a vejš, co se týče rychlosti. Aktuálně mám 5,8, takže jsem maximálně spokojen. Úplně nejlepší by bylo 6 km za hodinu. Takže myslím si, že ještě než budu v cíli, tak se ozvu. Takže 3. kilometr právě míjím. Zrovna míjím i fontánu, kterou tady vidíte za mnou. No a aktuálně průměr 5,8, takže pohoda. Jinak už chápu, proč se to poběží s čelovkama, protože opravdu některé ty trasy nejsou osvětlené a vzhledem tomu, že tady teď parkem projíždělo policejní auto, tak to ani nevypadá zrovna dvakrát bezpečně. Pocit suprovej z toho zrovna nemám, na to, že jsem tady sám. Ale dobrý, jdeme dál. Mám před sebou už jenom 2,9 km, takže 1,9. Takže zatím. Tak, zdravím, jsem v cíli, prošel jsem to, protáhl jsem to na 5,25 km, čas 53,36, takže maximální spokojenost,
Zvládl jsem to pod hodinu, došel jsem do cíle, nějak jsem se extra nezadýchal, protáhl jsem se to až tady na konec parku a v podstatě jediný cíl, který jsem nezvládl, bylo pod ten loňský nejhorší čas v kategorii mužů, ale to už při prvním kilometru jsem věděl, že to nedám, protože opravdu v mým zdravotním stavu to bylo nereálný. Takže já jsem maximálně spokojený, no a uvidíme, jak to zaběhnete vy zítra v tom reálném závodě. Tak zatím, ahoj.